lidi, vítám vás u dalšího odu. Ona chtěla se mnou kamarádka natočit a já jsem souhlasila. Ahoj. Tady. Když tak ona mi bude říkat Aneš a já a jí ani. Jo, protože jsem Anička, pochopitelně. Ano. Tak jo, můžeme jít hrát. Takže, co budeme teďka dělat? Můj pet chce hladit. Jo. Můj chce něco. Tak co vyberu? Třeba... Mohl by se napít, aby se byl hydratovaný. To máš pravdu. Takže jdem se napít. Vyrost. Mě vyrost pet, už tady mám. Počkat. Musíme jít Anešku? V baráčku jsem. Kde je? Já vám tady chci ukázat jednoho peta, kterýho jsem teďka dostala nově a jsem za něj hrozně ráda. Je to takováhle neonová věcička a prostě můžu na ní jezdit, takže to je hrozně cute. Dobrý, já jsem někde pryč. No, Jo, ty jsi dostala ten nový barák, protože jsi splnila ten. Jo. Takže máš obří barák, to jsem mega máš. Tak jo, mám nový barák. Jo, a je obrovský. Taky, no? Jo, má 2 patra má. No, takže good, to je snad můj první. Musím se tady zhodit. To má takhle velký barák. Wow. Jo, tady máš to a pak tady mají koupelna a pak je tady ještě dětský pokojček. Wow. Můj chce jezdit na něčem. Můj má hlas, takže ne. Tak se jdi napapat. Já jdu do svého baráčku. Ne, napapej se u mě. Aha. Tady právě není miska, ty si ji první musíš postavit. Sakru. Si postavím. Nevadí. Já vám tady rovnou řeknu jednu takovou historku, když jsme tady to začali natáčet, tak to možná dáme i do nepovedených záběrů. Ale Aneška tady tak, já úplně, že tak Aneš můžeme začít tak 3, 2, 1 a Aneška. Dobrý den, nebo ahoj, vítám vás u Toka Boka. A je úplně, že Aneš, ne, to je Adopt Me, ne Toka Boka. A ona úplně, že furt mě ignorovala, furt říkala a úplně, že Aneš, stop, to je Toka Boka, teda to není Toka Boka, to je Adopt Me. A pak najednou, že a jo. No, takže tak. No, nevadí. Nevadí. Aha, my máme 2 koupelny. No právě, jedna je dole, jedna je nahoře. Paťam. Schválně nám můžete napsat do komentářů, jestli se vám tohle video líbí zatím. Ano. Doufáme, že jo. Tak jo, já si sem dám teda ty misky, které by byly docela dost dobrý. Jo, kdyby tam jako měli už rovnou od začátku, jsem tady ještě přidala kobereček. Jo. Tam ještě přidám tady tu věcičku, že ano. Jak jsi mi tady radila. Ani. Ne. No, tak dobrý, tak hezky se ti tady jako točí kobereček. Krásný. No, takže můj pet už má všechno, co chce. Skvělý. Moc rozmazlou, to hrozný. Se bude koupit nový vajíčko, protože my jsme se s Aneškou spolu koupili 2 vajíčka. Před tímhle. A my se jdeme prav. Anešce se vylíhnul oslík a ještě druhý vajíčko se jí nevylíhlo. A mně se vylíhnul korgi, což je ultra rare. A ještě se mi vylíhnul velbloud, což je uncommon. Ano. A teďka jdu za tebou na kole. Od Anešky jsem tady dostala takového krásného peta. Honza, já vám ho tady ukážu. Jo. Tady ten. Jo, já se teďka dám do favoritu, protože je hrozně rostomilý a hrozně hezký. A prostě ho chci. Už ho mám vlastně. No, se nešíme. A Ani, já bych tě chtěla poprosit, nevím, je teda, jestli diváci tady viděli, jak já třeba jsem ještě nikdy neviděla pohled, že by jsem vlastně jezdila na tom Ride Petovi, tak jestli bys mi ho prosím mohla počít a jestli by jsem ho mohla lidem ukázat, že by jsem ti ho potom hnedka vrátila. Tak já tě najdu. Tak já jdu za tebou. Dobrý, tak my se na sebe teleportujeme navzájem, no tak to neteleportuje. To se mi jednou stalo, pak se mi bugla celá hra. Dobrý, už jsem se na tebe tady aha, no dobrý, teď dobrý, jsi tady. A teď se můžu teda počít. Jo. Klikni na něj. Jo. Aha. Já můžu, tak mi ho jako dej. Jo, vytradím a pak mi ho vrátíš. Jestli mi ho nevrátíš, no, ale jako by já vím, že mi ho vrátíš. Ne, a teďka kdyby Aneš se vypadla hra a prostě, že jejda. Dobrý. Jo, tak fakt, že já ho potom vrátím. Jo. Nebojte se. A teďka, kdyby tady někdo napsal, že to je určitě scam, protože teďka tam určitě ti dá víc to střih a už to nebude mít takovýhle. No dobrý. Takže na to klikni a dej tady right. Takže, wow, to je mega hustý. Ty jsi předtím nějak jezdil a nějak jinak, no? No, úplně stejně, akorát ten pet měl trošku jiný postavení, protože mám jinou postavičku. Ano, on se nějak buguje Aničce. Jo.
Fly? Musíš dát 100 Ne, já ještě nemám Ty fly. nemáš fly. Dobře. Cute, To máš hrozně. cute. Tak já ti ho zase zpátky dám. Mhm. To by bylo dobrý. Ne, nechám se. Bylo by to dobrý, no. A víš, já ti za to dám maso, nebo šunku ti za to dám. Tak jo. Tak moje myšička se tady chce vykoupat, tak dobře. Já se rovnou teleportnu zase domů. Tak jo. A potom půjdeme asi plnit questy, no? Nějaký. Jo. Konečně mám zpátky svoji myšičku. Počkej, cože to je? Cože to Musíš udělat tu party a na jedíle košlíka máš ten svůj ten dům. větší, ano. Takže teď... Lidi, jdu dělat party. A já tam určitě přijdu. Ne, nechoď. Já mám ještě jedno tady to, ale já udělám teďka to rare. Já si budu mít dalšího slíka, když tak budu No, chtít jo, tak ještě aspoň si můžu dát dalšího. neona. Ano, neon. I'm hungry, you are not hungry. You're not hungry. Kde mám svůj tento? No. Myslím, že to říkala svůj baráček. Jo, Jo, tamhle tam. mám ho. Tak jsem slepá, no. Jde trošku jiným směrem, jdeš jakoby. Trošku hodně. Trošku jakoby. Nějaká Jako trošičku víc možná je. Jako, jenom trošku, jenom maličko fakt. Jako jo, úplně jo. totálně maličko. Úplně malý linko. Co mu teďka udělat tady? Jo, to musíš splnit 450 questů, abys dostala tady toho. A to, na to jsem tak líná, že to fakt dělat nebudu. Co páté? Tady to je asi Jo. good. Takže no spíš se to musíš první pojmenovat, jinak to nemůžeš startovat. Takže prostě napiš třeba Agnes Party. Jo, jasně, že chci češtinu. Mhm. A prostě můžeš tam klidně napsat jakože... Jo, takhle to tady klidně dohromady. A tam můžeš prostě napsat, že třeba kom, jakože ať prostě přijdu na návštěvu, a ti pak dá peníze možná. Tak start party, nebo aspoň to tak udělala. Tak. A teďka jsem tady dostala invite. A tu přijít, já ti to můžu i ohodnotit, až k tobě přijdu. Takže ti dám 5 hvězdiček, ať to všichni vědí. Dobře. Už jsem Ty jsi úplně na druhé straně ode mě. Ach, Ale jednou, když Aneška, nebo takhle jsme to dělali jako vždycky, když jsme byli prostě mladší a hráli jsme nějaký spolu hry, tak třeba prostě vedle ní byl jakože volný místo a já jsem měla dům úplně někde jinde, tak ona úplně, že Aně, odpoj se, ať jsme vedle sebe. A pak jsme byli vedle sebe a bylo to mega dobrý. Mám potřebuje teďka do pizzerky, ale... Jo, můj taky potřebuje do pizzerky, ale já Tak přijdu. půjdeme spolu potom. Jo. No ti to nedalo recept? Tak počkej, já ti tady dám. A jo, jsem se mohla tady do teleportovat. Vadí, tak já přijdu na to party. A tady ti rovnou, až budu odcházet, tak ti tam dám rating a dostaneš půjde mít 5 hvězdiček. Čau, Aneško, welcome Emma Bucuzu 1 to my party. Já vám chci ještě ukázat moje autíčko, tady ho si nemůžu spalnout, sakra. Asi ne, no. Ale ještě vám něco ukážu. Jo. Ukáž nám naše pety. Tady to chci ukázat vám, protože to jsou takový. Ty máš 2? Jo, no ono tam se vlastně taky uděláš zase family? Jo. Rodinku? Já ti ty pety pak tady můžeš je klidně ukázat, jak vypadají, když je hladíš, protože oni jsou úplně roztomilou. Dej ano, akcept, protože to pak s tebou budu v rodině. Ne, kam jsi to šla? Jaha. Teďka bych mi tebou vylezla, nebo ti to spavne. Dobrý. Takže, já ti teda půjčím tady ty petičky. A můžu ukázat, jak vypadají. Tak, teleportu se? To se zpátky. Hele, tady je barka nějaká. Jo, právě to šla na pátek. Tak. Co to je? Jo, dobrý. Takže teď je půjčím. Close. No dobrý, tady chci nějaká týpka dům. Takže můžu ukázat, jak to vypadá, protože jsou mega cute. Takže když si teďka vezmeš do inventáře. Kasinka a lasinka. No, oni jsou takhle jakože u sebe a je to hrozně cute. Oni jako kdyby se báli. No právě, ono, taky když jsou třeba, když prostě jdou na záchod tady ty dva, když vezmeš k tomu hydrantu, tak oni jsou úplně mráčejí a pak tady ta menší, co tam ta sedí, menší, jo, ano. tak brečí a tam ta je naštvaná, takže no ale jakoby. Tak já tě zase vrátím. Ne, nevrátím. Chceš si něco vytradit? Já ti dám tady tu nálepku, co si můžeš dát do svýho toho. No, díky. Já mám tady totiž 2. Takže tady máš. Mě tady vždycky úplně píše, že tenhle trade není
tenhle trade není fér. Chceš si jistá, že to vážně chceš udělat, jinak nemůžeš je pak zabanovat. Tak já Čo, zkusím tady Lejlo? s Borkou. Ty ji znáš? Jo. Pokud jsi z Česka a studuješ naše video, tak ahoj. Pochybuju, ale to je jedno. Dobře. Ale ona se mnou nechce tradit. Aha, tradit s tebou. Jo, ona totiž tradií sem. Ona napsala ten otazník. Chceš mravence? Tak tam běž třeba offer. Offer. Co to znamená? Jakože jestli má nějaké něco v té hodnotě, co by ti za to mohla dát. Takže tam dej třeba nějakého peta a ona prostě format. No prostě offer. Znám se z češtiny. No, já myslím, že Češka právě. Já to radši nepíšu, kde je vykřičník. A to je no, to je. Zkusíme to v češtině. Dělej. Je to tam. Jo, takže má všechny, co si jí nabídla, takže to jde klidně. Nemá? Jo, nemá Korgiho. Ode mě, je pokud nevíte lidičky. Jo. Mi dala. A ona mi za to dala mýho Dream Peta. Což je Onza. Tak je Dobrý, ultra čtu rare. na tebe. Ne, ona tam chtěla něco dát, tak nic. Kam? Já jsem se odešla z baráku. Takže teď jsem ti dala nejlepší hodnocení. A já jdu ještě s ní tady. Ne, tak to jo, týpka jde pryč, ale já jdu tam dovnitř. No, tak co to je? To je záchod schválnosti. Zákon schválnosti. Stůjte, Lejlo. Aha, ona bydlí hnedka tady. Komu jsem to poslala? Tobě? Aha. Ne. Tak I'm speaking. Dobrý, já ti tady pošlu trade. Ruska. Tak počkej, já jdu. Jedu k ní do baráku, to zkusím. A tady jdem. Chci podívat, Offer. jaký tam má hezký. Jestli jako nechceš něco mi dát tady za tady toho krásného petíčka, jo. Proč si nemůžu tradovat, já jsem trade? Jo, ono tam máš něco navíc. Jo, to má dobrý barák. A taková malá kopula a koukej. Že jo. Wow. To má dobrý. Já se. 7 sekund. 2 sekundy, raz, dva, dobrý, stoj. Tam, že stoj. Asi nechce. Jelej. Jo. To je zlobidlo. Už dala? Ona to nemá pouštěná, tak no. Traduješ. S někým, já se tady právě snažím dostat domů. Jsem úplně zapomněla, že vůbec natáčím. Pomoc. To bys neměla. Jo. Musím za tebou teleportnout. Lidi, co právě sledují tohle video. What? Jakože, bez tak si říká, že co, jak jako může zapomenout, že natáčíš, jak to úplně primitivní. Dobrý, mě to na chvilku seklo. Jo, kdyby se odpojil, tak to by bylo hrozný. Tak je už chceš spinkat, ty můj Bobby nemalý. Tak jo, jdeme spinkat k tobě. Tak jo. Půjdeme do dětského pokojičku. Tak jo. Masky ne, vrať mi tu ty. Takže jdi nahoru do prvních dveří. Nalevo. Au. No dobrý. Nespadla jsem. Tyjo, kdo to byl? To nebyla Aneška totiž. Víte? Dobrý. Jo, tady. Takže tady můžeš jít na druhou. Ne, já. No, taky vždycky dám you. No, takže. Ne, ale. No právě, mě se tam, než tam dojde, tak. Právě. Tak a my tady půjdeme něco dělat, nevím co, tak budeme tady prostě sedět. Zatančíme se tady nějaký taneček. Musíme to jakože schválně zmáčknout to tlačítko úplně ve stejnou dobu, jakože obě dvě musíme to zmáčknout ve stejnou dobu. Hele, už se ti vylíhlo. Oh my goodness, to je tak strašně cute. To je mega cute. To je, no, takže počkej, než dáme si teda taneček, pojď vedle mě. A, a klikni na sebe a dej dances. A dáme třeba dance 4, tak 3, 2, 1, teď. Wow, lidi to teďka vidí good. Já. Teda, kdyby tam nebylo to, ale. Taky spaghetti. Bon appetit. Vůbec tam je písnička, tak zaspíváme třeba.
You're gonna make me fizz. He says that you To vůbec nejde zpívat, protože tam je nějaký No dobrý, takže dotančili jsme. Ne, jdem něco dělat. Můj pet... Nechceš to vidět? Ne. Jak jsem tě opůjčila, tak mě se zrušil tady ten friend limit. Já jsem to totiž měla, jakože... Já jsem to měla prostě, že 2, že už vyrost 2krát, takže tam prostě měl 2. Tak jsem tě opůjčila, tak on prostě už to zmizelo. Ne. My se jdeme vykoupat, jak tobě. My už se koupám. My jsme šli do horní koupelny. My jsme šli do... Vidím tady tvoje jméno dole. Já vidím to tvoje na hře. No jo, hodnej. Tak pojď. Co máme za questy? Ne, žádný questy, jsi zlý. Já mám ještě questy. Musím 25. Musím na nějakým common petovi. Co to je? Co to je common, prostě, který není vzácný, tak bože. Jdeme obarvit, ne? Jdeme pracovat, jdeme tak obarvit. Já musím na nějakého common. Tady jsou všichni uncommon, co to je? Si nějakým způsobem snad můžeš teleportovat na spawn, ne? Okay. No to já dělám vlastně. A kde? No počkej, tak to by... Nastavení. Edit hotbar, počkat, main. Ne. Počkat, co? Jo, game, pet follows, furniture multicoloring. Jo, tady, spawn location a dáš adoption island. A vlastně pokaždý, co se připojíš, tak se... A co když nechci? No tak to pak můžeš zase webnout. Dobře, no. Ale já si chci tam nějak tak můžeš jít rovnou, jako že chceš do série a pak z toho jenom vylezeš a ono tě to tam hned objeví. Takže udělám úplně to stejně. Teď v podstatě jenom vyjdeš, já si rovnou koupím vajíčko. Musíme jít vláčkem. Jo, můj chce na brusle, takže já si koupím vajíčko a jdu. Ale nechci se ho ekvipnout, chci jenom toho aj. Tady to byl taky vždycky můj dream pet, ale furt je. Co? Tady ten aj, já ti pak ukážu. Jsem se ještě nestihla pojmenovat. Sakra, proč jsem to zpívat, teď jsme to vlezlo do hlavy. My čekáme na vláček, jo, vláček jede. Jo, tak sprintím. Musíš fakt rychle kliknout na to sit, abys tam pak se fakt jako dostala, teďka musíš úplně zpamat sit. Aha, tak ty jsi to... Mě ten vlak je tak 4násobná... Excuse me, já nevím mluvit. Je to trvá tak 4násobně krát jako trvá víc. No, takže já tady jdu závodit. 3, 2, já jsem ještě budu přebarvit toho peta. 3, 2, 1. Já taky. Půjdeme spolu, ne? Jo, já tady jenom dojedu ten závod. Je tak strašně krásný. Jo, když víš co, já se můžu přesouvat dopředu a ne vzadu. Jo. Takže lidi, pokud hrajete Adopt Me, napište nám do komentářů, jaký je váš časový rekord v tady tom závodu na bruslích. Můj je 1 minuta 52 sekund. Takže pokud budete chtít, tak nám můžete napsat do komentářů. Můžete třeba i porazit Aničku. Já. To je zase ta hra. No. Je to pěkná pitomost, jo? A jdu do konečnictví. Už mám tady puberťáka. Já mám alko. Uju. No jo. Ale tady do mě naboral nějaký týdít. Why would you do that? I wanna tell my mom. Haha, já to řeknu mamince. No dobrý, takže ten je úplně nepříjemný na mě, tak to je strašný, jako takovýhle zlý tučňáky, fakt jako s tebou nikdo nebude kamarádit, ty zlobidlo. Jo, ale vlastně, když jedete jakoby první hru, tak vy pak můžete jít za tím tučňákem a on se vás jako zeptá, že doufám, že na tebe moji bratři nebyli moc zlí. A pak tam dá jakože z takového toho smajlíka, jak dělá takový to... Jedu pracovat a jdu si obarvit své vajíčko. Já mám modrou. Teď tady právě táhnu na vodítku jako mýho peta. Vypadá to nejvíc divně, jo, ale... Úplně jedno. Oh my goodness. Okay. To je mega dobrý. Jenže víš to, ono je mega cool měnit barvy na neon petech. Prostě to jsou hrozně hezký. Jo.
Mě teda nejvíc vyhovuje taková jako, ono to na té paletě vypadá jako hrozně hnusná žlutá, ale ono to v realitě je hrozně hezký. Jdeme. Já mám 20 korun. Já jdu za tebou. Já jdu No taky tak já dělat právě do závody. salonu. Tak se prostě potkáme, potom pojedeme prostě na brus. Jo. Vlastně jak se získá tu holubičku? To musíš nazbírat asi 40 000 perníčků a potom tady třeba lítají u lampy, že tady jsou a tady si je prostě můžeš koupit. Počkej to. No a to je stejný tady s těma broučkama. Koukej, já teďka mám 11 000, se tady koupím broučka. No mám ho. Jakože tady? A to je těch... No, 40 000 perníčků. A teď jsem si právě koupila tady toho broučka, hambak. A ten tady se mnou teďka bude. A taky jsem se vás lidi chtěli zeptat, nebo já aspoň, když vlastně chcete třeba plnit questy, že třeba máte quest, že musíte splnit 15 potřeb prostě na třeba common petovi, tak jestli si toho peta dáte první do favorite a potom, abyste toho měli nahoře a nemuseli jste ho pořád hledat. Já nevím, jako, jestli jsi to vysvětlila dobře, doufám, že teda jo. A doufám, že to chápete. Takže doufám, že nejsem jediná divná, která to dělá. Ale mě to prostě jako baví, takže ne, já to budu dělat. A Kolik, že jsi měla ten... Sakro mě zdržují. 1,52. No. Už má. Tak třeba to dáme i rychleji než tady Anička. Jo, Krásně. doufejme. Přitom nejlepší jsem 4krát nebourala. Já jenom 2krát. No, dobrý. Tady právě papám donut. V té hře, jo, ne v realitě. No ale v realitě bych si dala donut. Ale my asi stejně budeme muset za chvilku končit. Protože obě jdeme na kroužek. Na jiný, To- bohužel. To taky. Prostě bude hodně hodin. Kurně, ne, 1 minut. Kolik, že jsi měla? Minuta a... Minuta 52. Tak to budu snad rychle. Jo. Tak to se mi taky stalo, no. Ty jsi taky spadla jenom 2krát, jo? Tak teďka máš mega dobrý čas. Jsem tam taky 4krát spadla. Jo, 25. Zkuste mě Hezky. někde překonat, jo? Jo? Nezuko, Elíku, pojď sem. Dobrý, ona přede mnou zdrhá týpka, nevím. Vláček. Jdem? Dostal jsem. Já taky. Tak já se nemůžu posunout. A dostala jsem za to. Můžeš? Jo, za to vždycky dostane. Jo, dobrý, za to vždycky dostaneš perníčky. To je nejvíc cool věc. Nepůjdu zastávku. Nejspíš to tak vypadá. Nebo prostě za jízdu, že jo? Dejme si farmit, že jo, perníčky. Jo. Tak vlastně můžete kempit. A jo, ale to je dobré. A jo. Jenom bez peta, že jo? Hele, a Tak zrovna jo, tady tak můžeme to tam vyskočit, bylo. zrovna tady můžeme vyskočit, protože tady je to kempení. A jo? Dobrý, tak my jsme chytrý. Já spíš naši peti jsou chytří. Aha. Dobře. Hele, a kolik tady jsou taky teďka ty broučci? A já za kolik jsou? 11 000 perníčků. Jdeme spinkat do červeného, ne? A já už jsem zelen. Ty jsi zla. Ha, slyš mě. Lidi, koukejte. Umí procházet přes děj. jsme Oh my goodness. Wow. Wow. Oh, wow. That's delicious. Aha. Tady se můžu vlastně koupit nějaký měminy, ne? Marshmallow. Já budu to spát. Mám takový pocit, že ty si to vlastně musíš koupit za to, aby si v tom mohl být. Dobrý. Já si říkám, musím Tak tady jo, splnit quest. my budeme končit, protože taky jdou. No, prostě budeme končit, tak bye. Bye.